Chceš v pohodě? Jdeme, Vito! Jsem nejraz! Nejdřív musím se třást ty policajti. Kde kurva je? Tak jo, jdeme na to, Vito! To je všechno, co umíš! S fízlama v zádech tam jít nemůžu. Jdu na to! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen! Zastřelte to svíjit! Musím se třást ty policajty. S fízlama v zádech tam jít nemůžu. Potrzuju! Nejdřív musím se třást ty policajty. Tak hurá na ně! Jo, jdeme na to, Vito! Tady můj! Nechceme mrtvo, Heisle! Fajn, Vito! Ukřete jo! Kurva, líd to neumíš? Tak pojď, Heisle! Ukaž se! Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Oddělení Empire Bay, seržant Damato u telefonu. Potřebuji sklidnit situaci. Platba jako obvykle. Fajn, dohodnuto. Ať pak někdo donese peníze.